Čau, přišla nám kolaborace tenisek Gourmet s Black Scale. Ukážu vám jednu colorway, druhou mám já, tu vám potom ukáže Ríša. Gourmet je kalifornská značka tenisek, ale má kořeny v Itálii. Je to taková trošku fashion značka, když vidíte, že tohle na ten model Kadiči vypadá jako running. Kadiči. Kadiči. Kuadiči. Kadiči! Je to voděodolná bota, tady tohle je taková guma a potom tahle ta část je z kůže. A máte tam dvoje tkaničky a tady vlastně je nápis Black Scale. Tohle je to cykl. Já zajímám nechty. Jo, tak on je na obou black. Ještě ukážu, že je to druhou. To je druhá colorway. Black Super black. Je ta podrážka. Spekl. Jak ono je, cement print. Otoč se je zazadu. Nice. Je dneska všetko? Je to všetko a máme od každé barvy od jedničky do, od osmičky do jedenácti velikosti a devítky jsou tam po dvou kusech, myslím, desítky taky, jedenáctky taky. Takže docela limitovaný. Dneska budu na shopu. Čau. Serus.